celý ten předchozí rok byla šílená pračka akcí a furt jsme někde byli. Začalo to vlastně EFTčkem před mistrovstvím v Helsinkách, pak byly Helsinky, kvalifikace na mistrovství světové hry, potom bylo další EFTčko. Do toho se samozřejmě rozjela liga a zakončilo to do mistrovství světa ve Švýcarsku, kde se tvořil nový tým kolem nového realizačního týmu. Takže jsme měli celkem málo času na to se nějak zžít a naučit se fungovat spolu. Ani to nebyl rok vlastně, ale myslím, že jsme to zvládli velmi dobře. Chtěli jsme jít na zlato, protože ten tým, ačkoliv byl mladý, tak už byl zkušený a zažil si něco, takže už si myslím, že ten tým mohl být schopen to vyhrát. Z mistrovství světa 2022 ve Švýcarsku je těžký vyzvinout nějaký moment, protože jsme jako parta spolu strávili 17 dní a tvořili jsme tam něco a šli jsme si za nějakým snem a cílem a celý tady ten proces je strašně moc silný sám o sobě a všechny ty věci, co se tam u mě staly, by se daly popsat a mluvit o nich, ale myslím si, že když si to člověk nezažije, tak je to těžký je zprostředkovat, takže spíš bych se chtěl věnovat těm florbalovým momentům, což byl určitě důležitý zápas v semifinále proti Švýcarsku, kdy jsme dokázali zvítězit poměrně vysokým rozdílem a ten zápas byl naprosto unikátní. Šli jsme proti domácímu týmu, který byl plné očekávání, a nejenom oni, ale celá arena. Bylo tam podle mě přes 12 000 diváků, šílená atmosféra, švýcarský zvony, všichni křičeli, fandili Švýcarům a vlastně moment, který si pamatuju, tak to bylo příchod na rozcvičku, kdy jsme šli a pozdravili jsme vlastně náš kotel a bylo to celkem hodně hlučný na to, jak malá část té areny to byla. A pak moderátor vlastně uvnitř té areny říkal, ať se ozvou ti, co fandí Česku, a bylo to docela hukot. A další otázka byla, kdo fandí Švýcarsku, a spustil se neuvěřitelný rámus a říkal jsem si, OK, tak tohle to bude asi hodně těžký. A na druhou stranu, když na to teďka zpětně koukám, tak to měli podobný jako my na mistrovství světa 2018 a bylo to pro ně hodně těžký a my jsme ten zápas zvládli naprosto skvěle. Otevřeli jsme se celý té atmosféře a jako tým jsme šlapali jak švýcarský hodinky, takže myslím si, že jsme to opravdu zaslouženě vyhráli a tady ten moment si pro tu partu bude extrémně důležitý i do budoucna. Potom přišel ten největší zápas asi našich dosavadních kariér a to bylo finále proti Švédům. Mně osobně tam samozřejmě zůstal ten blbej moment, kdy jsem byl vyloučený. Němeček sice vykopl balonek Sankelovi, ale fauloval. Podívejte, co předvádí Haglund Nádomově Merkovi, ale on se prostě bude po něm válet, nechce zvedat se dopředu. Haglund, Sankel, to je dvojice, kterou už jsme komentovali v základní skupině, ty opravdu provokují. No ale vyloučen bude Filip Langer za protesty, za nesportovní chování. Filip Langer rozhodně nebyl v tom souboji, takže ano. To budou opravdu 2 minuty za nesportovní chování. Vlastně v tom mém vyloučení padl i gól a stalo se tam spoustu věcí, co potom později ovlivnilo i ten vývoj toho zápasu, takže se mi o tom nemluví úplně jednoduše. Filip byl vyloučený, dostal tam 2+10 a bude tomu týmu hodně chybět, ale bohužel i to se ve sportu stává. Byly tam asi nějaké emoce, neviděli jsme to úplně přesně, že mě tam něco řekl rozhodčím. Jestli tady Filip Langer chtěl, aby rozhodčí posoudili tu činnost, co Haglund předváděl, tak teda se četli Filipovi v tomto směru dost nepochopitelně, když je otázka samozřejmě, co použil za slovník. To je fakt byla křivda, fakt to byla křivda podle mě. I co jsem se s ním bavil pak. No my jsme byli pak spolu v šatně, já jsem za ní šel, protože takhle já to řeším jako, takže jsem to tam chtěl nechat. A říkal jsem, že když si s ní promluvím, takže aspoň nějak to budu se moc o to odprostit. A říkala, že pakovat slyšela to, co slyšela, tak na základě nějakých rozhodnutí AFF a co vůbec, takže to nebylo prostě v rámci fair play. A já jsem jí říkal, že jednak to jsem neřekl to, co ona slyšela, a druhak, že i kdyby jsme si to řekli, tak to tak strašně moc ovlivnilo ten zápas, že to prostě za mě byla chyba. Řekl jsem jí upřímně, že si myslím, že to jako nezvládlo úplně dobře. A ona říkala, že se jestli udělal chybu, takže se strašně moc omlouvá, že ze srdce cítí jako deeply sorry ze srdce za to, že jsem se takhle rozhodla. Ale to jsem jí říkal, že to nic nezmění, ale na druhou stranu jsme se tam jakoby pobavili a
a jsme to tam nechali, no. Nebo minimálně ona a já taky částečně. Tady ten těžký moment, kdy jsem byl vyloučený, tak mě samozřejmě hodně ovlivnil i do zbytku toho zápasu a těch 10 minut jsem seděl na té trestní lavici, mi hlavou běhalo spoustu věcí a nebylo to moc příjemný samozřejmě, ale po té třetině, myslím, že to bylo první třetina, jsem šel za Martinem Laňkem, který vlastně byl pořád do toho týmu a říkám, hele, já fakt cítím křivdu a moc nevím, jak se z toho dostat a on mi jenom zopakoval, takže ty se teďka budeš soustředit na to, co můžeš ovlivnit a dáš to nejvíc ze své energie do ty věci, co můžeš ovlivnit a říkám, jasný, teď to umím a znám to. Takže potom si myslím, že už jsem se o to odprostil a zvládl jsem dohrát ten zápas v pohodě a nechal jsem tam už pak to, co jsem dokázal a snažil jsem se i ten tým jako tomu týmu to trochu vrátit, ale zpětně jsem si chtěl tady ty věci, které jsem mohla i někde usadit i s ní vyřešit a proto jsem za ní šel a popovídali jsme si. 13. mistrovství světa a 10. zlato pro Švédy. Současný nejúspěšnější florbalový tým. Když se na to koukám, tak si myslím, že jsme na to prostě jednoduše ještě neměli a že Švédové zahráli precizní výkon, zkušený výkon a porazili nás, protože prostě byli lepší. A všechny tady ty věci, co se staly během toho zápasu, i ten neúspěch výsledkovej, nám do budoucna přinese hrozně moc a já osobně se na ten výsledek a i na ty věci, co se tam staly, koukám jenom z té dobré stránky toho, že pořád musím následovat ty věci, se kterými se ztotožňuju a brát ten neúspěch tak, že je to reflexe na té cestě za těma našima cílema a snama a čím víc neúspěchů a čím víc porážek na té cestě potkáme, tím spíš budeme připravený o ten další úspěch bojovat silněji a lépe, takže v tomto ohledu už to nevidím jako špatnou věc, ale samozřejmě v ten daný moment to je nepříjemný a hodně silný a i to k tomu sportu patří. Samozřejmě výsledkově jsme chtěli vyhrát a to je naprosto jasný, ale když se na to koukám zpětně a to, jaký ohlasy nám dala veřejnost a kolik zpráv mi přišlo, tak to druhé místo byl velký krok a velký úspěch pro celý český florbal a jsem za něj neskutečně vděčný a myslím si, že pokud budeme pokračovat v té práci, jakou jsme nastavili a jakou cestou jsme se vydali, tak určitě můžeme pomýšlet ještě o ten stupínek výš. Na druhou stranu není dost o tom mluvit a teď je zase čas na tom pracovat, abychom potom mohli mířit výš.